posledních dvou letech město Cheb každý rok poskytlo granty ze systému podpory aktivit necelé 40 tělovýchovných jednot a občanských sdružení. Příspěvky byly také každoročně přiděleny na prioritní sporty ve výši 600 tisíc korun. Granty na běžnou činnost činily okolo 3 milionů 400 tisíc korun v každém roce. To znamená na údržbu svých areálů, pokud nějaké mají, nebo na nájmy a samozřejmě potom na činnost jako takovou, cestovní příkazy a podobné věci. Kromě toho bylo podpořeno 30 jednorázových akcí, jako jsou soutěže, turnaje a závody, a to částkou 650 tisíc v loňském roce a více než 500 000 letos. Zvláštní příspěvek ve výši 400 tisíc korun byl poskytnut na mezinárodní turnaj v házené žen o štít města Chebu. Peněz do sportu by mělo přibýt, a to z daní z výherních automatů a sázkových kanceláří. Tyhle finance chodí velice nepravidelně, chodí z různých finančních úřadů po celé republice podle toho, kde sázkové kanceláře a různé firmy, které vydělávají na hazardu, kde mají sídlo. Je to nepravidelné a nevíme dopředu, kolik to bude. Necelá 40 klubů čítá 2312 mládežníků a 3566 dospělých sportovců. Největší Lokomotiva má 1356 členů. Fitness klub Jařest má 862 členy a třetí fotbalový klub Hvězda Cheb celkem 620 sportovců. Nejmenší je osmičlenný jezdecký klub Elizabeth Cheb. Po nedávné diskuzi se změnila pravidla pro rozdělování peněz, které mají podpořit především práci s mládeží. Ty změny sledují to, aby byla trochu zvýhodněna oproti dřívějšímu stavu ta zařízení nebo ty jednoty, které mají nějaký vlastní majetek a zajišťují jeho správu. A druhá věc, mělo by to směřovat i k tomu tedy, aby bylo možno nějakým způsobem ohodnotit práci trenérů, což má smysl teda zejména při výchově mládeže. Náklady pro mládež se násobí oproti dospělým koeficientem 3. Nyní se diskutuje nad tím, jak peníze získané nad rámec rozpočtu rozdělit mezi kluby a sportovce. Město ale čekají v následujících letech velké výdaje s ohledem na převzetí areálu Lokomotivy a jeho opravy. Při nákladnosti dalších sportovních zařízení, jako je zimní stadion nebo bazén, se nabízí otázka jednotné správy sportovišť. Plánujeme vytvořit organizaci, která by je spravovala, která by se měla jmenovat asi Správa sportovních zařízení. A je tam víc možností, jakým způsobem to udělat, jako příspěvkovou organizaci, SROčko, případně jako doteď je bazén a zimák pod CHETESem, tak třeba to dát na starosti CHETESu. Město má i sportoviště, která spravují samotné kluby, jako je tenis, minigolf nebo plovárna na Dřenici. Veškeré náklady na podporu sportovních aktivit tedy činily v průměru 5 milionů 400 tisíc korun za jeden rok. Do toho nejsou započítány investice například do rekonstrukce hřiště 5. základní školy, do výstavby tréninkového hřiště s umělou trávou pro mládež v areálu TJ Lokomotiva Cheb a investice do cyklostezek. Rovněž do toho nespadá příspěvek na provoz plaveckého bazénu a zimního stadionu. Vysílání TV Západ můžete sledovat každý den na programu regionální televize na satelitu nebo u vašich kabelových operátorů. Vysílání pro vás připravujeme také na programu UPC Express. Videa a mnoho dalšího můžete nalézt na našich stránkách www.zapad.cz. Těšíme se na vaši návštěvu.